things that cross my mind while I'm by myself. I hate you. OK, čau, tady Frýskut a vítám vás u tady toho videa. Dnešní video bude taková reakce nebo taková odpověď nebo něco takového prostě na ten prank od Majka. Nechápu to, nechápu za prvý, jak to rychle dokázal sestříhat, protože se to stalo včera večer nebo předčerejškem večer a den potom hned v 6 to měl prostě sestříhaný. Absolutně to nechápu. A hlavně jsem to prostě nečekal, jo. Mě z ničeho nic začali psát prostě nějaký holky a lidi prostě na Snapchat, na Facebook, na Instagram, že jsem buď zmrt, že jsem čurák, že jsem podrazák, nebo že mám sexy bříško a že mám hezký břišáky a že mě chtějí do postele. A nebo mi pak napsali holky, že v životě už mě nechtějí vidět a že tohle si o mě nemysleli. Takže to bylo takový skvělý, děkuju moc. Každopádně jsem se rozhodl, že rozhodně tady to nemůžu nechat bejt. Nemůžu to jen tak prostě na to se nějak nevyjádřit. Tady to je věc, která se rozhodně nedělá. Chápu to, udělal jsem píčovinu, jo. Psal jsem prostě jeho holce, chtěl jsem jí opíchat a asi to nebylo ode mě fair. Ale ten kokot dal moji fotku na náhleďák, ty vole, toho zasraného videa. To by bylo ještě v pohodě, jo, náhleďák, OK. On to dal i do videa, ty vole, ukázal tam chaty, ty vole, udělal ze mě takovýho kokota, že jsem rád za to, že jsem řekl to s tou Aničkou, protože tam nejsem jako jediný kokot teď v tom videu, ale jako kokot tam je i Mike, protože to je zmrt. Neví, s kým ty vole si píše, ty vole, neví sám, ty vole, s kým prcá, ty vole, a pak se stávají takovýhle věci, že například se trošku jakoby proflákne pravda, že ta jeho přítelkyně se dozví něco, co by se respektive dozvědět neměla. Já jsem se rozhodl, že v tomhle videu se podívám na část toho pranku a jenom na tu část, kdy přicházím k ní domů, protože to předtím jsem prostě viděl a jsou to takový keci, jako ukázal tam můj chat, jak jsem si psal s tou Petrou, jo. Bylo to fakt trapný, já si pěkně pamatuju, jak jsem zrovna seděl ve vlaku, jel jsem do Košic a Petra mi napsala, já jsem z toho udivený a takhle, poslala mi tu fotku, jo. Ona mi poslala fotku její prdele. To tam třeba neukázal, to bych mohl být zmrt a ukázat vám ji tady. A já jsem tu fotku takhle ještě ukazoval Mrazovskýmu, to si pamatuju a říkal jsem, ty vole, čum na to, jo, byl jsem z toho úplně happy. A nějak jsem nechápal, o co go, jo, v životě by mi to nenapadlo, protože prostě ona psala na její styl, jako tak, jak ona píše. Což znamená, že Mike je pěkný čurák a vsaďte se, že mu to vrátím. Napište mi do komentářů, jestli mám na ně udělat nějaký prank. Já už mám něco vymyšleného, takže to, že si říkal frére, že já nic neudělám, jo, že jsem srab, nebo že mi to třeba nevíde, nebo něco takového. Kamaráde, já jsem vymyslel takový prank, že se z toho posereš, nebudeš to rozhodně čekat a přijde to dřív, než si myslíš. Jo? Dávej si pozor třeba, kdo ti píše, dávej si pozor třeba, kam jdeš, kde jezdíš, čím jezdíš, nebo kam chodíš třeba jíst, nebo kam chodíš třeba na šíšu. Dávej si pozor, frajere, a teďka se podíváme na ten tvůj zasranej prank. Do 5 minut snad, takže já věřím, do auta se schovat, vole, a počkám, až mi napíše. Pohoda. Přátelé, Kuba, by teďka měli tam... To je tak, takový čurák, ty vole, jak tam dávat do prdele ty zasraný čety. Jsem tam za největšího zmrda, ty vole. Že holce, ty vole, kterou jsem viděl jednou, ty vole, posílám srdíčka, pusinky, ty vole, jak si jí opíchat. Je to... Ale, kreté. To mě natáčel z auta? To je debil. A já tam ještě hlavně zmatený, ty vole, já když jsem tam šel, tak jsem měl Google mapy na mobilu a hledal jsem ten skurvený barák, kde se ona byli v takový prdeli, ty vole, u Vyšehradu, že jsem toho nemohl najít. To je kreté. Hele. Odepsal před hlubou zprávu, že je tady za 3 minuty. Takže jsem se dozadu. Ty králu, tak to je kreten. Já jsem se bál úplně, že pozná moje auto, no tak to je debil. Ty vole, jak má člověk poznat tvoje auto do píče, když furt máš nějaký jako... Bože, on si furt půjče nějaký skurvený auta, ty vole, a pak dělá fréra, vole, že... Ježiš, to je debil, on nepoznal moje auto. Tak teďka musím hajzl. Půl hodinky na zprávu od Petry a bude sranda, pohoda. Tak ta kamera ale dobře ukrytá. Ježíš, a už přicházím, jak frér. Tam si pověz třeba nebo tady. Běž do prdele. Pohoda.
Ono si všimnete. Tak já jsem si tam věšil bundu, jak pán, takhle jsem to pověsil, chtěl jsem mít a ona mi spadla. Vím, že to není nic vtipného, ale zmínit jsem to musel. By the way, tenhle byt za 6000 s poplatkama, neberte to, neberte to. A tohle je to všechno začíná vždycky. Dáš si víno, jenom skleničku a pak skončíte v posteli. No a už jdem do postele. Ha. By mě zajímalo, ty vole, co by dělal? Kdyby prostě fakt normálně frérka, ty vole, třeba bych se tam s ním začal kousat, nebo kdybych se tam s ním začal prostě, kdybych jí tam začal nové píchat na tu kameru. A ona by mu to neřekla, jo, že by prostě fakt udělala ona na ní nějaký takovýhle prank, že by tam se mu začala píchat, ty vole, a on by týpek úplně nasraný, by to pak stříhal, říkal si, jo, to jsem prostě udělal fakt libový prank, ty vole, teďka udělám z něho zmrda, pak by tam koukal prostě na to, jak jí tam budeme klátím, nebo něco takového, to by byla fakt dobrá prdel. Bože. Tady jsem si začala vylívat své srdíčko, protože jsem myslel, že to vždycky na tu holku funguje, že si člověk začne vylívat srdíčko a on hned... Už nic neříkej, já si ho vemu do pusy, dobře? Bude líp, dobře? Nebude. A ty vlasy jsem zabil, dík Kristýnko. Someone for all, v obisku. Ježíš, já to musím být jak namyšlenej smrt. No, tak jsem známější, víš co, než v ostatní vandráci, ty vole, tak mě chce prostě každá, víš co, no. A ona, jsi čurák. Asi na to slyšel, jak těch tak jako. A nevím, když potkám nějaký přídivní hoky, který prostě třeba se z nich vykobu, prostě vykobeku, no, ale třeba nedávno jsem jako tady za bez jednoho hoku. Ježíš, to je zmrt, jestli to tam dál, tak ho zabiju. Že ta holka chodila vlastně ve chvátu, jako spala se mnou a spala další na důvod. Tak to je zmrt. Já jsem tam říkal takovou věc, která se mi prostě stala v životě. Je to nejvíc osobní věc, kterou neví prostě nikdo, ani moje matka. A ten čurák ji tam dá. OK, fotku, chápu, chaty, OK, ale tady to, ty vole. Kamera, nebejvám, až je nějaký týkam, spíchal prostě za prachy. Doufám, že to neuvidí ta holka. Jestli jo, tak jsem v píči. Tak jsem v prdeli. Tě nasilo prostě a no, a tak na mě vytáhlo, že musím tě hopit, no, má teda, že... Frýsku tatínkem. Je to týpka, si jsem týká zapravy. To je to rozdíl z nějaký knic, ale já si myslím, že to ještě by to řekla ten den, mi volá, že tě odná se mnou, nebo ten lanč. A na si tomu? Jo. Na mě teď hodí, když se mnou, to je jako nic. Prosím vás lidi, z vlastní zkušenosti, když budete, nebo spíš prosím vás kluci, když budete u nějaký holky, a chcete jí dát nenápadně najevo, že chcete, aby vás pokouřila, tak rozhodně to nezačínejte větou. Nebude ti vadit, když si sundám kalhoty? Co jsem to řekl? Bože. Ne. Máš jiné? Chápala to, ale. Máš jiné. Typo, tak to je, ježíš, to je trápný, bože. Ale jako ty trenky jsou fakt zabitý, hoši, jo? Já tam mám mustáž, to co mám na ksichtě, tak to mám tam. Akorát, že tam to vypadá dobře. Ty půl devátý, já musím do práce, paráda. Ona měla zvuk v tom mobilu? Hej, tak to je fakt koko, tak ten to měl dobře promyšlený, on měl normálně... Já mám od 9, tak stávám to většinou 7. Dneska jsem stávala teda hrozně brzo. Já jsem prostě na ten spolek. A teďka to přichází. Překvapení.
Dámy a pánové, v tenhle moment jsem myslel, že mi moje srdce normálně vypukne. Pro mě začalo tak bubnovat srdce, že jsem myslel, že normálně chcípám, že dostávám infarkt, že mi takhle nabíhá infarkt, protože jsem v životě jsem nebyl tak překvapený. I když jsem dostal notebook tebe pod stromeček, co jsem si vždycky od Ježíška přál, tak jsem nebyl tak překvapený jako teď, když jsem viděl to skurvence, ty vole, v těch dveřích. Co tady děláš ty smrde? Pravidlo číslo 1. Když přijdete do bytu za svojí přítelkyní a uvidíte nějakého týpka, který tam stojí jenom v trenkách, tak prosím vás, po něm neházejte klíče a mobil, nebo klíče a boty, nebo co to bylo, protože to dost to bolí, jako jo. A není to sranda, dost to bolí. Já si popravdě myslím, že nejhůř z toho vyšla ta holka, protože ten byt měla celý zamořenýma těma kytkama a musela to chudák uklízet. A tady přišel Freescoot, podrazák, hajzl. Jako vím, udělal jsem sviňárnu, ale tak co máte dělat, když vás mlátí týpek kvůli tomu, že mu chcete popíchat starou, ale o tom jsem fakt nevěděl, jako. Není to o tom, že bych si myslel, jako, že bych viděl, že jsou spolu a že bych jí prostě psal a takhle a že si jí chtěl prostě vohnout nebo něco takovýho. Ne, já jsem myslel, že to byl jenom kamarádi, když jsem vlastně jel s Mikem, on jí vyzvedal někde a nevěděl jsem, že jsou spolu, protože jako Mike, ty vole, ten má furt nějakou, jako například tady Aničku, z kterýho se pak vymluvil, takže doufám, že to teďka Petra uvidí a ví, že ta Anička byla pravda. Smrt. Ty zvrdě, to neříkej, prej, vole. Kamo, to neříkej, ty zvrdě. Ty fiško, vole, vole. Ne, si dělal prdel, prosím. Záznam nebo záběr na seriózního Freescoota. Je, žádná Anička není. Ty zvrdě, já teď točím prank, vole, na tebe. Čurák, my jsme byli domluveni. Petra, podle mě to trvalo hrozně dlouho, než to si všechno pochopila, co se děle, jakože celou dobu ticho. Ty děláš prdel? A teď ti to docvaklo, že? Aha. Kolo, ty smrde. Kámo, tak ty jsi úplně kokot, vole, jaká Anička není, vole. Žádná Anička není, kámo, řekni, že si děláš prdel, vole. Nebudu hlát, asi. Kámo, to je prank, my jsme domluvili na to, kámo. Jak se snažil vymluvit, ne, jakože, kámo, prosím, zachraň mě, to, že tě tady ztrápním přes celou Českou a Slovenskou republikou je jedno, zachraň mě a řekni, že ta Anička byl fake, prosím, buď kamarád. Hovno. Ale on není domluvený, ty vole, děláš si prdel? Ne, kámo, to si děláš si mě prdel, ne. Ne, on to tak nemyslel, to je debil, protože to není divo, ale. Jak divo, ale? Kámo, myslíš, že tady nahatý, kurva, proč jsi tady do píči, proč jsem tam nahatej, právě jsem ti chtěl vojet, ty vole, tvoji starou, ty vole, a ty se mě ptáš, proč jsem tam nahatej? Bože! Ty vole, jako vole, to si děláš prdel, ne, vole, že jí tady řekneš něco s nějakou Aničkou, já žádnou Aničku neznám, vole. To mě zabilo tady ta věta, já jsem na to hned reagoval v komentáři. On řekne, že žádnou Aničku nezná, za prvý, Anička je druhý nejpoužívanější jméno v České republice, a za druhý, ty debile. Když jsem já se zbavil s Aničkou, s tou Vietnamkou, tak ty si nás vozil, když jsme jeli, ty vole, z toho skurvinu jump parku, jakou že neznáš, vole, by the way to nebyla ona, jo, ta Vietnamka. To bych mohl ustřelit i já, ty vole. Ty si děláš prdel, protože jsi to vymýšlel, jako. Ne, vole, co jsme jdeme, chtěl jsi potopit, bo ty žuji, já jsem nechtěl utopit, já jsem chtěl. Mně se líbí, jak se ten prank trošku jakoby zlomil, jak se to trošku přelomilo, že on tam přišel jako frajer, ale pak. A frér jsem byl já, jo? Co jsi mrdek, vlastně potopit? Potopím teďka já tebe, prostě jasnej Čech, prostě. Tak to je ten čechismus. To určitě, jo, jasný, určitě. Ty čuráte, a viděl jsem na tu kameru stát tohle. Neviděl, vole, jako kameru do píči, vole. Zmrdek, kámo, to je rovné, vole, pojďme si to vyjasnit. Prostě, vole, my jsme se domluvili, že na tom uděláme prank. Ale pojďme to domluvili, ty vole, na žádnou Aničku, když ne, kámo, ta Anička, vole, když jsem někdo psal, že to je prdel, vole, že to není moje fotka. Jo. Mohl by být takovej zmrt. Teďka najít tu fotku, kde mu ho kouří ta holka a jednoduše to tady ukázat. A víte co, já to nejspíš i najdu. Ale, co to tady máme? Co to tady máme? Co to tady máme za fotičku? Takže ty zmrde, ty vole, ještě jednou nějaký takovýhle prank a já tu fotku, ty Petře, pošlu, vole.
A mě tam se vidět, to bylo ti kouří pak autě, veď ty smrde! No, to je to. Kámo, vole. No, ty škoko, vole, pozrastal. Fajn. Tak ty seš ale kretén, úplnej, vole. Co tady škudl? A Petr opět, fajn, jebu na to. Jdu se podříznout, jsou to zmrdí oba dva. Kuku, vole, a ještě, vole, mám prank, vole, kde, vole, mě posílá do píči, tak seš úplnej kretén. Jsi šurák, vole, je to tvůj minus. Tak seš úplnej kokot, vole. Hrozně trapná situace, když stojíte prostě jenom v trenkách v místnosti s týpkem a s frajerkou a prostě chcete se oblíknout, jo, ale je to fakt takový trapný, když se začínáte oblíkat. Tak jako, musel jsem to nějak zakycat. Tak jo, chlapci, a šup. To triko, jak mám v těch kalhotách, jsem kokot? Já se to třeba vůbec nevšim. Hele, já za to nemůžu, Petro. Ne, Petro, on si dělá prdel. To je to sami jako Ondřej, prosím, Ondřej, Ondřej, prosím. A Petro, prosím, on si dělá prdel, Petro, prosím. A frérka, běž si za Aničkou, ty hajzle. Děkuji, bože, to fotku. Kámo, to si děláš prdel, ne? Jako jo, zachoval jsem se jako zmrt, ale tak co se dalo dělat v té situaci? Tak ty seš úplně kokot. Tak chápeš to, co si úplně posral, Kubo? Petro, ale to ne, počkej. On si dělá prdel, on je debil. Prosím tě, on si dělá prdel. On si dělá prdel, on je debil. Prosím tě, on si dělá prdel, on je debil. On je debil. O píči. Prosím tě, on si dělá prdel. Nezajímá. Prosím tě, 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 Frérka na ní nasrana a on, můžeš být dobrá do píči, ty vole. Ty vole, on mi říká, že se trapne jak balibolky do prdele a on jak si udobřuje holky, můžeš být dobrá do píči, ty vole. Tak to jsme trošku posrali, no. Vole. Ty králo. Skud? Ty debe, kde? Skud, ty debe, kde, ty vole? Ty jsi takový čurák. Kámo, tak ty jsi mě takhle potopil? OK, no to se asi pak asi už dokoukáte se, máte to v popisku, video. A já musím rychle končit, takže napište mi do komentářů, jestli mu to mám nějak odplatit nebo ne, mě bliká baterka. Vám se vám tady to video líbilo, určitě sdílejte, dejte odběr na Freeschool Official. Těšíme se u dalšího videa, já se vám loučím a peace out, lidi.